this all my life. I feel it in my veins, feel it in my blood. You know I can't stop till I'm good and done. I'm gonna push it hard. Tam dá GoPro nebo vole, nezačal bez toho. On nějak ten nepřehodí. Tady mám. Dobrý. Sobě. Takhle? Doleva. Tak takhle stůjte, takhle stůjte. Máš to postavení? Ještě ne. No, ještě. Doleva. Doleva, ještě. Matej, doleva. No a k sobě. Jo, dobře, Adame, dobře, jsi sem nakala. Každej na chvíli! A Adame, jdi mu. Adame, jdi mu. Čota, čota! Adame! Jsi píčo, Adame, vole. Adame. Máš tam dva? Adame! Adame. Hej, začněte hrát, vole. Dovol si! Pane Vábra! Sutal, sutal! Sutal! Já ukáže, ne? Ne, ne, ne. Vesulte. No, dobré. Pojď se zdi, Doprava, he? Já! Jo! Pojď tam! Dobrý, ty vole!
Vole, Adame, když zveš, tak tam musíš kurva vletět, ty vole. Já ti to pouštím do píči, ale to musíš mít. Je to na té zemi.